Takže já bych vás chtěl přivítat na naší malé prezentaci, krátké představení našeho I Know klubu. Takže I Know klub, co je to? Je to studentská organizace, je to sdružení studentů, funguje na těchto vysokých veřejných školách a soukromých vysokých školách. Naším cílem, jak jsem říkal, je sdružovat fanoušky značky Apple a pořádat pro ně různé aktivity. Všechno zdarma. Konkrétně náš tým, který se skládá z těchto tří lidí, čili mě, Petr Škuta, jsem kromě toho, že jsem teda prezident I Know klubu ostravské a baňské, tak rovněž působím jako přispěvatel do Super Apple magazínu, který bude za chvíli tady někde mezi váma kolovat, takže si můžete prolistovat. Je to teda můj osobní výtisk, tak doufám, že se mi vrátí. Jinak, další členové jsou Honza Pařenica, který sedí tam v rohu, je to student taky ostravské univerzity a redaktor časopisu Underground studentského. A potom Radim Švidenov, který je Apple Product Professional ve společnosti iStyle. Můžete ho najít v Avionu. My tři v současné době víceméně působíme v tom I Know klubu ostravské univerzity, který má své křídlo i na Baňské, ale v současné době se nám zatím nepodařilo sehnat žádného studenta, takže bych se vás potom na konci chtěl zeptat, nebo rovnou teď bych se zeptal, je tu někdo z Baňské? A měl by někdo zájem se potom teoreticky k nám přidat? Dobře, to jsem říkal. Kdo to přichází? Rychle na další snímek. Co teda děláme? A jak jsem předestřel, veškeré naše aktivity se zabírají okolo Apple. A jsou to buď přednášky, workshopy, anebo chillouty. Abych to ve stručnosti rychle představil, tak přednášky jsou klasické, jako se děje třeba teď. Buď můžou být pro menší společnost, nebo můžou být velké. Jsou na různá témata, nemusí se to týkat jenom Apple, i když většinou se snažíme vybírat témata alespoň příbuzná. Na druhou stranu, pokud se najde zajímavý host, který má co říct a třeba je nějak spojený s tím Applem, na snímku vidíte třeba Tomáše Heislera, tak ho pozveme, protože je to, myslím si, zajímavé a může to mít přínosné v tomto ohledu. Potom konáme nějaké workshopy, které jsou opět, můžou být, nemusí být přímo spojené s Applem. Tady na snímku máte Honzu Březinu, který dělal workshop o fotografiích. A potom pořádáme ty chillouty, což vlastně může být teoretický verze i tady toho, co se koná dnes. Čili nějaké posezení, ovšem bych řekl v menším počtu lidí, aby vlastně všichni mohli možnost komunikovat, nějaký ten networking. Buď se sejdeme sami, nebo pozveme opět hosta, který nemá zájem konat buď přednášku, nebo nějaký ten workshop. A povídáme si buď s ním, nebo mezi sebou a řešíme nějaké naše problémy. Když jsem nakousil téma těch hostů, tak se snažíme zvát většinou lidi zajímavé, nejenom spojené s tím Applem. Každopádně, když vezmeme nějaké ty osobnosti, tak určitě všichni znáte Honzu Březinu, který pro nás dělá pravidelně nějaké akce. Nebo možná znáte i Vláďu Janečka, který je samozřejmě šéfredaktor Super Apple a vydává Super Apple magazín, který teď možná někde tady koluje už. Loni se nám podařilo ulovit Tomáše Heislera, který se vlastně zajímá o práci ve 21. století, rovněž publikuje nějaké knížky a má vlastní webovou stránku. A potom zveme ty méně spojené s tím Applem, ale kteří dělají něco zajímavého v oboru. Tady jsem vybral dva hosty, kteří byli v minulém roce. Byl to Jan Zendulka, to bylo investování, něco ohledně burzy, akcí, jak funguje tady tenhle biznis. A potom tam byl Viktor Hostinský a to bylo na téma vlastně zakládání vlastní firmy. Takový krásný workshop. Konáme taky vlastní akce. Tady je teda fotka mě. Lepší jsem nenašel, bohužel. Toto byla přednáška na téma Google služby a Apple. Propojení. Takže pokud má někdo nějaké zajímavé téma, chce prostě něco vysvětlit, většinou sbíráme odezvu od studentů,
tak se snažíme potom na tato vybraná témata dělat nějaké vlastní akce. Pokud neseženeme nějaké hosty nebo nějaké odborníky. No, proč se k nám přidat? Když začnu po pořádku, tak bych vás chtěl teda navákat na všechny ty druhé akcí, co pořádáme. Také si myslím, že je pěkné být v nějaké komunitě, když se dívám zrovna tady na vás, tak tady to je prostě unikátní krásný příklad již fungující komunity. A my se rádi k vám teda připojíme při každé akci, pokud budeme pozváni. Potom je to založeno na těch sdílení těch informací, které si myslím, že jsou dneska klíčové. No a možná pro někoho největším lákadlem, pro někoho menším lákadlem je 8% sleva na počítače Apple, kterou vlastně poskytujeme všem registrovaným a schváleným členům. Tak, přidejte se. Pokud jste z Ostravské nebo z Baňské, je teda podmínkou být nutně student, abyste se mohli k nám přidat a čerpat všech těchto výhod, tak můžete přejít přímo na tento odkaz, vyplníte přihlášku, já vám to schválím, vždycky vám to schválím, opravdu. Tak vám potom pošlu potvrzení a budeme se těšit na případných akcích. Můžete si zažádat i o ten voucher a tu slevu na ty počítače. Tak. Prohlédl jsem to v rychlosti, teď se chci zeptat, jestli má někdo nějaký dotaz. Já bych se zeptal, když se přihlásím, jsem student a pak přestanu studovat, tak už mi to bude zrušeno, to členství? Členství mi bude zrušeno, tím pádem zaniká nárok na tu slevu, ale jako samozřejmě na akce a tak dále. Jo, akce jsou přístupné veřejnosti obecně, ale ta sleva, která zajímá teda nejvíc lidí, tak ta je vázaná na členství, které je zrušeno teda ukončením studia. Ještě nějaký dotaz? Pokud není žádný dotaz, tak bych poděkoval za pozornost a chtěl bych se teď bokem zeptat, co děláte ve středu, příští středu večer v 8 hodin. Máme totiž 4 lístky na gala večer Miss Ostravské a Baňské. Jsou to volné vstupenky na sezení na stání a nabízíme je vám zdarma. Takže jestli má někdo zájem, tak Honza drží ty lístky a můžete si je vyzvednout. Je tam ještě taky vstup za kulisy na hotelu, takhle. To je opravdu jenom na tu akci. Misky samotné za kulisy neuvidíte, bohužel. Ale budou zdarma. Ale ano, jsou to volné lístky. Takže jestli máte zájem, Honza má ty lístky. Ode mě je to teda všechno. Děkuji za pozornost.